Ahoj, já vás dnes moc zdravím a dnes je pro mě velmi speciální den, protože vám představím jednu ze svých mimořádně oblíbených značek. A je to vlastně ku příležitosti toho, že ta značka dnes vstupuje do České republiky. Ano, už ode dneška tu značku najdete na Dotek slunce. A já jenom upozorním, není to spolupráce, není to úplně jako nějak sponzorované nebo vůbec sponzorované, ale samozřejmě budu pro vás mít jedno malé překvapení v průběhu tohoto videa, ale vlastně všechny tady ty flakony já už mám ve své sbírce nějakou dobu, takže nějak jsme se nedomlouvali, nedostala jsem jich proto, abych o nich povídala. Povídám o nich protože vám tu značku chci opravdu představit, já ji mám nesmírně ráda, tohle určitě není konec mojí sbírky The Gate. Určitě budu sbírat dál, ale chtěla bych vám právě říct trošku víc, ať se v té značce zorientujete, ať vlastně tušíte, co od ní čekat a třeba i využijete velmi speciální možnosti si tu značku koupit za lepší cenu a i s dárkem navíc, ale to vám řeknu v průběhu videa. A teď se pojďme podívat na to, co já tu vlastně dneska mám. Já si odložím ty flakony, ať je nepostrácím, nepopadají. Ale já začnu asi 2 vůněmi, na které možná mnozí z vás čekají nejvíc. Vy tu značku někteří ode mě už znáte z Instagramu, jenom kdo neví, tak já mám Instagram lifestyle_by Niky a obě i v Niky jsou měkká. A tam už o ní mluvím opravdu dlouho, já jsem ji objevila tu značku v únoru minulého roku a od té doby se k ní hrdě hlásím, protože je fakt úžasná. Ale tady tohle jsou možná takové 2 vůně, které nejvíc zaujaly v poslední době. Ony jsou to teda i poslední 2 releasy, ale v čem jsou unikátní. Pojďme začít tady tou vůní, která se mnou dneska i poměrně dost ladí. Je to teda Golden Hour. Podívejte se na ty krásné flakony a nádherná víčka. A tohle je jedna asi z nejkrásnějších mangových vůní vůbec. A je to nádherné krémové tropické mango, hodně krémové. Ono tam máte mango, máte tam i nějaké tropické ovoce, ale je tam zároveň kokos. A oni dost často i teda používají ve svých vůních mech, který z těch vůní dělá takové trošičku povýšené nebo takové trošičku dotaženější vůně, že to nejsou jenom tropické koktejly nebo jenom takové prostě jednoduché nějaké mixy gurmánských ovocných tónů. Je tam samozřejmě i vanilka, ale to, co hlavně právě cítím, je úžasné, extrémně zralé, šťavnaté, ale tak jako medově zralé, medově šťavnaté mango s trošičku podtónem takové říznosti nebo svěžosti nějakého tropického ovoce a zalité vlastně v kokosovém mléce, ale právě leží to na takové zajímavé notě toho mechu, která rozhodně se jako nějak nebojíte, to není mech, který by vás nějak jako prostě prašil do nosu, ono to spíš tu vůni tak jako příjemně uzemní a právě to povýší na něco, co prostě není voňavka pro holčičky, není to něco, co si vezmete jenom do plážového baru, ale je to něco, co budete s chutí nosit celé léto a všude. Myslím si, že tohle je určitě topka mých 3 mangových vůní a myslím si, že je fakt pecka, že se tohle teď dá koupit v České republice, protože ta značka mi tu třeba ne mě, protože samozřejmě ji v té sbírce mám, ale pro vás, moje sledující, pro tu českou komunitu, tady pro ty české zákazníky mi to tady dost chybělo a Dotek slunce ji právě dnes uvedl. A tahle vůně je zrovna v tom výběru. Já si jenom poznamenám, že Dotek slunce má nějaký svůj takový kurátorský výběr toho, co vlastně vybrali pro svoje zákazníky, co by na ten začátek mělo těm zákazníkům sedět. Ale tahle vůně právě mezi tím výběrem je. Já budu mluvit i asi o vůních, které Dotek možná teďka nemá, možná je bude mít, uvidíme, ale on bude mít tu nabídku zase širší než moje kolekce samozřejmě. Ale tahle vůně tam je a je to jedna z prvních, po kterých bych já sáhla, když bych ji už neměla. A hlavně i s ohledem na to, že tu máme léto a to mango k létu patří, ale zároveň takhle dobré a takhle kvalitní mango jen tak na tom trhu nevidíte a ještě navíc nádherný flakon. A o tom, že je to super silná, super projektující vůně se asi nemusím zmiňovat, takže Golden Hour od The Gate je jedna z mých prvních voleb, kterou bych vám opravdu doporučila. Kdo máte rádi mango, prostě myslím si, že můžete sáhnout i na Blind Buy, protože to je taková nádhera a tak dotažná, krásná mangová vůně, že tady není moc o čem. Takže Golden Hour. Pojďme se podívat na release, který vyšel letos. A myslím si, že tak, jak
A tahle vůně ovládla nejenom sociální sítě, ale celý parfémový svět minulý rok. Všichni z toho byli prostě pav, hlavně teda v zahraničí. Tak tohle je vůně, která ovládne toto léto, která bude prostě absolutní peckou a hitem. Jmenuje se teda Silent Symphony, taky ji najdete na Dotek slunce a já vám později prozradím, že jsme se dohodli s Dotekem pro moje sledující, že dostanete malou slevu, nebo dostanete slevu na nákup právě The Gate, takže si počkejte, v průběhu tohohle videa vám ji určitě odtajním, ale právě i Silent Symphony v Doteku najdete. Má zase takovouhle barvičku a je to další tropická pecka. Tentokrát se ale bavíme o piňakoládě, ale nepředstavujte si takovou tu chemickou, takovou tu ulepkanou piňakoládu. Je hodně realistická, ale vy máte piňakoládu a k tomu ještě navíc ananasovou šťávu, takže tohle dvojí ještě trošku podpořená ta ananasová nota v takové té ne svěžesti, ale spíš takové té šťavnatosti, takže to není jenom o piňakoládě, kde máte i kokosové mléko, ale právě ten ananas ještě navíc, zase ještě kokos. Ale tentokrát si představte, že tu piňakoládu pijete opravdu někde v Karibiku na pláži, kde je i takový ten slaný mořský vánek. A jak já nedokážu snést salty marine notu, tak tady ona není úplně taková ta salty marine. Je to spíš takový ten pocit, když vás u toho ovívá ten mořský vzduch. A zase to trošičku jakoby tu vůni právě posunuje z té lepivé gurmánské linie do něčeho mnohem dospělejšího a opět tam používají svůj oblíbený mech. Nevím, jestli tam není ambergris, nejsem si tím teďka jistá, ale právě tohle z té vůně zase dělá naprosto dospěle nositelnou vůni, která si ale sebou nese tu radost toho léta, tu krémovou piňakoládu, krémový ananas, to všechno, co prostě patří k takové té bezstarostnosti, kterou každý, i když už jsme dospělí a máme těch starostí hodně a nemáme ty pravé prázdniny, tak chceme zažít. A myslím si, že ji užijete mnohem častěji, než jenom na dovolené. Ona vám prostě udělá krásný den, myslím si, že se za vámi budou otáčet lidi, budou se u obou těchto vůní ptát, čím voníte. To jsou to opravdu takové, já vím, že to máte prostě rádi, ale jsou to kompliment magnety. A těch vůní, které takhle voní, tady u nás není třeba tolik, takže to lidi zaujme a zároveň se nemusíte bát toho, že dostanete nějaký dětský sprej, voňavý, tropický nebo takový ten body mist, který si opravdu vezmete jenom k vodě, když se chcete něčím tak jako trošku navonět. Tohle jsou opravdu parfémy, ale nesou sebou tu krásu, bezstarostnost těch tropických rájů a to nejlepší ze všech těch not a zase má to ten typický podpis toho The Gate, že je z toho opravdu udělaný parfém a nejenom nějaká chemická, syntetická voňavka. Takže tyhle dvě krásně se ke mně dneska hodí, takže na tyhle se určitě buď běžte podívat, budou je mít jak v butiku v Brně, tak samozřejmě na e-shopu a možná je teďka teda ten čas prozradit ten kód, než vám ukážu další vůně. Kód je teda Niky10, uvidíte ho teďka tady na obrazovce. Niky10 a dostanete 10% slevu na celou značku The Gate. A navíc prozradím, že myslím pro prvních 10 objednávek je k tomu i dárek, taková ta jejich ikonická taška The Gate, kterou mnozí z vás chtěli právě na léto, krásně se hodí na léto a samozřejmě i nějaké vzorečky od dalších vůní, které si třeba nekoupíte, tak abyste vyzkoušeli toho co nejvíc. Takže začíná vám platit sleva Niky 10 plus dárečky k prvním objednávkám, tak si to nenechte ujít. Jinak ta sleva, já vám to tady ještě napíšu, ale myslím si, že by měla platit do 17. července, tak jenom ať víte, ale určitě vám to tady napíšu to i do popisku videa a pojďme dál. Já vám teďka ukážu dvě vůně z té jiné řady a tentokrát já jsem si sebou vzala, což víte, že u mě není tak často zvykem, i papír, protože oni používají velmi zajímavé kompozice not a říkala jsem si, že bych vám fakt chtěla říct všechny tak, jak jsou a nejenom v nějakém svém pojetí. Další dvě vůně, o kterých budeme mluvit, je Inside Out. Jinak o té vůně jsem krátce mluvila v shorts už tady. A potom First Sight. Tady ty dvě vůně, vidíte, že mají trošičku jiný ten flakon. Tohle je vlastně zase jejich jiná linie. A já tady, vlastně moje první vůně potom po mangu byla tady ta First Sight. A
naprostá pecka, naprosto jako extrémně zajímavé pojetí. A teďka nejnovější přídustek je tady ta Inside Out. Tady v téhle sbírce, v téhle kolekci si myslím, že najdete úplně nejvíc vůní. Dotek slunce dokonce naskladnil mnoho vůní tady z té kolekce, které já vůbec ve sbírce nemám. Ale pojďme se pobavit tady o těch dvou. Určitě se podívejte na tu nabídku na doteku slunce, protože já si nejsem jistá, jestli budou mít obě tyhle vůně nebo ne. Určitě si to ale projděte, každopádně nejsme tu proto, abych vám tu značku představila já za sebe a za to, co já vlastně od nich mám ráda a používám. A jenom krátce teda ještě zmíním Inside Out, protože, jak říkám, tu najdete i v shorts teďka nedávno, ale já vám přečtu všechny ty noty tak, jak jsou. Mražená mandarinka, passion fruit, sorbet, kasis, thajská bazalka, rozmarín, absint, vanilková zmrzlina. Když tohle čtete, tak to je taková zajímavá kombinace not. Hodně takových mrazivých, osvěžujících. Máte tam přímo mraženou mandarinku, plus je tam ten sorbet. Máte tam absint, takže zase něco, co ve mně vyvolává takovou aromatičnost, možná, nechci říct jakoby ochlazení, ale právě ta aromatičnost možná takhle bude působit. Máte tam rozmarín a thajskou bazálku, takže dvě vyloženě bylinky. Takže kombinace mraženého ovoce, sorbetu, bylinek. A máte tam vanilkovou zmrzlinu, takže bych řekla úplný opak toho, co jsou ty předchozí noty, což je pro mě extrémně zajímavé. Je tam kasis, to je zase taková jakoby zelená, hodně zelená nota. Takže to je tak unikátní, že se těžko popisuje ten pocit, ale ono to opravdu extrémně ochladí, to zamrazí, ten sorbet, ta mandarinka je taková ta fakt jako zralá aromatická mandarinka, klementinka, nebo teď nevím, jak se tomu přesně říká, hodně oranžová, teď je zmražená, vy prostě nějak rozdrtíte, nastrouháte, do toho si představte ještě porci nějakého ovocného sorbetu, passion fruit a teďka hromadu té zelenosti, která zase vás prostě osvěží. Dodávám takový ten fresh pocit. Ta thajská bazalka voní malinko jinak, než jak známe klasickou bazalku z Itálie, z pesta. A plus tam přidáte nakonec tu vanilkovou zmrzlinu, která to prostě uhladí, dodá tomu takovou krémovost, nasládlost. Tohle je prostě, teprve mají teda úžasné sprayery vždycky. Já vím, že si někdo má potřebu udělat legraci z toho, že to jako influenceři a content creatoři řešíme. Na druhou stranu, já si prostě myslím, že vůně, když už stojí určité peníze, tak já chci mít ten zážitek nejenom z flakonu, nejenom z té vůně, ale i z toho, jak se ta vůně používá, jak se krásně rozpráší, takže si myslím, že ty značky by si na to měly dávat pozor. A právě ta vanilka a vanilková zmrzlina na konci to prostě zase posadí do takové krásné roviny, která je úplně jiná, úplně unikátní. A ženy, nebojte se těch bylin tady a té zelenosti, protože tady v tomhle pojetí společně s tím sorbetem, s mraženou mandarinkou, to dělá tak dokonalý dojem a ta vanilková zmrzlina na konci prostě pecka. Zase zároveň, pánové, vy se nebojte té vanilkové zmrzliny. Já si myslím, že ta vůně opravdu sluší ženě, extrémně jí sluší, ale zároveň si myslím, že tak, jak její přítel občas použije, tak na něm to zase víc vytahuje, možná některé ty víc aromatické tóny a každý si v tom najde to svoje a i vlastně na mužích. Já mám tu nasládlost ráda, takže ten nasládlý konec vanilkové zmrzliny je prostě pecka a zase nádherný flakon. Tak, jdeme se podívat na další vůni, která se jmenuje First Sight. First Sight, tam máte citrusový koktejl, takže ne citrusy, ale citrusový koktejl, a rozdrcené listy, citrusovou mátu, hruškový sorbet, zelenou limonádu, šalvěj, bez a tak dále. Takže mi zase řekněte prostě, ty noty, to je tak něco jako unikátního nebo jiného. Samozřejmě citrusový koktejl, on sebou nese citrus, jenže koktejl už je zase máte trošičku něčím oslazené, protože většinou v koktejlu že máte i nějaký jako sladký prvek vedle toho alkoholu. A tady právě máte ještě navíc limonádu, takže je to svěží limonáda, ale zase možná malinko oslazená. Máte tam sorbet, tady je teda ten hruškový sorbet, já jsem si nebyla v shortsi jistá, jestli není v té druhé vůni, tady je přímo napsaný hruškový sorbet. A je pravda, že kdo máte rádi hrušku, tak tady je taková osvěžující, zelená v tom sorbetu. Máta, citronová máta, teď úplně mě prostě praštila do nosu, takže to je zase něco tak unikátně osvěžujícího, ale přitom tak moc s tím DNA The Gate, které mně všeobecně přijde, že extrémně sluší ženám. Hlavně tady tahle kolekce je tak krásná na ženách, ale zase, když to dáte vlastně, když to použije muž, tak si myslím, že si užije tu citrusovou fázi, tu mátovou fázi, celkově takovou tu, řekněme, bylinnost.
A tady navíc máte teda i bez, tak si představte, jak voní bez. Je to pro nás hodně typická surovina, hodně typická rostlina, která nás tady těší celý přerotel jara do léta a tak dále. A možná až malinko bezového syrupu, takže super unikátní vůně, která já ji prostě zbožňuju. To je navíc zase na obě dvě ty vůně dostanete tolik komplimentů, protože to je tak krásně pojaté, tak zajímavě, že nejsou na to všichni zvyklí a přitom je to krásně nositelné, nádherně osvěžující, ať už jdete do těch 2 tropických, anebo třeba zvolíte právě tady ty z téhle kolekce, kdy tyhle jsou obě dvě pro mě vyloženě jarně, letní, plné takové té hravosti, ale zároveň hodně jako luxusního pocitu. Gate to vždycky dotáhne do té luxusní roviny, kdy to nejsou jednoduché citrusové vůně, nejsou to jednoduché vůně s vanilkovou zmrzlinou a dodává tomu takový ten šmrnc, který ne vždycky v těch vůních všude najdete. A já jsem moc ráda, že už si je teďka poměrně snadno můžete koupit v Čechách. Já teda se značkou The Gate dlouhodobě spolupracuju, takže jste si je vždycky mohli koupit i s vlastně nějakou slevou ode mě, ale na druhou stranu myslím si, že je to prostě příjemné, když můžete dneska jít, přečíst si o tom v klidu v češtině na dotek slunce, podívat, kde třeba z Brna, tak si to i vyzkoušet na prodejnu do butiku, vyzkoušet si ty vůně nebo prostě to objednat a navíc, jak říkám, taky máte slevu, kód je Niky10 a ještě teďka platí i dárek k nákupu, myslím, v prvním 10. A poslední vůně, kterou se podíváme, je tady tahle modrá Le Grand Bleu, asi, nevím. A to je vůně, která, tohle je za mě prostě už vyloženě taková letní, svěží, hodně osvěžující vůně. Já ji mám nesmírně ráda, ale hodně po ní sahá můj přítel, protože ona obsahuje i notu ananasu, kterou on si velmi cení, velmi rád ji používá. Já vám se přečtu ty noty, ať vám je řeknu všechny. Je tam grep, je tam zázvor, je tam ananas, jablko, tohle se přesně trefuje do jeho vkusu. Je tam davána, potom tam ale máme i květiny, růži, magnolii a nebyl by to Gate, aby nepřidal něco zajímavého. Nakonec karamel, vanilka. To je právě to, že vy vezmete noty, které vám budou znít typicky až tak jako z těch pánských parfémů, jako je Aventus, jako je mnoho jiných podobných, vlastně Nisha nemá taky takovou jako podobnou kompozici, ale ananas, grep, takže je to svěží. Ananas všeobecně mají muži, si myslím, velmi rádi ve vůních, ale tady tahle vůně je něco, co ocení vlastně i ženy, které právě mají rádi víc ty fresh, víc svěží vůně, ale které mají nějakou hloubku, protože ono, často ty svěží vůně jsou jenom prostě opravdu té svěžesti na začátku, teď se to jako otevře, hrozně vás to osvěží, je to takové energizující, příjemné a potom to přijde do takového nějakého čistého váku a prostě jenom čistota, nějaký lehký zbytek květin a vlastně odejde to všechno, proč tu vůni většinou nosíte. Tady ale díky tomu, že tam je zázvor, je tam ananas, jsou tam citrusy, je to zase trošku i herbální. Potom přijdou ty květiny, které to jako hezky usadí, ale oni spíš vytvoří takový jako dobrý základ pro celé ty vrchní noty, které tam velmi dlouho přetrvávají. A ten karamel a vanilka, nepředstavujte si úplně gurmánskou vůni. Oni to zase spíš tak jako usadí, aby se to všechno, já říkám ten vršek, aby se hezky přilepil na ten spodek, tak to vlastně vytvoří tady ty noty a potom to má takovou tu hloubku, dodává to tomu tu intenzitu. Samozřejmě nebude tam úplně ta říznost toho začátku, ale pořád tam ty krásné začáteční svrchní noty máte. A tohle si myslím, že je za prvé dokonalý dárek pro muže, protože tohle je ten parfém, který si může vzít do kanceláře, oslní tam, ale zároveň nebude, třeba pokud je opravdu na nějaké pozici, kde se nehodí úplně upoutávat pozornost něčím neobvyklým, něčím extrémně výrazným, tak tohle je přesně ta vůně. Celkově se to bude hodit do práce. A pro ženy, pro muže, bude to tam perfektní, myslím si, že ta vůně tam bude velmi dobře přijímaná. Ale je to i ta vůně, kterou si vezmete, když jdete o víkendu ven, je venku teplo a vy chcete vonět, chcete prostě mít krásný, luxusní, zajímavý parfém, ale nechcete otravovat své okolí, chcete ho možná naopak taky osvěžit, povzbudit, udělat dobrý dojem. Tohle je přesně ta vůně, která ten dobrý dojem vyvolá. Já osobně ji nosím ráda,
ale ještě mnohem raději ji nosí můj přítel. Tohle je vůně, kterou já bych s chutí darovala nějakému muži. Myslím si, že když by takhle vonil i třeba ve svatební den, tak by to bylo skvělé. A když si ji vezme žena, tak je to přesně pro mě takové to krásné, sebevědomí, ta fresh, to, že si nepotřebuje jako fresh vůni vzít něco takového clean s troškou citrusu, ale vezme si tohle, protože chce tu sílu, chce prostě být cítit, být vidět, být slyšet, tak tady ta vůně jí to určitě dopřeje. Všeobecně, když se podívám na ty vůně tady, tak jsem vám myslím ukázala celkem širokou plejádu těch vůní. Na Doteku jich najdete ještě mnohem víc. My určitě s Dotekem chystáme i live stream, kde se podíváme na celé to jejich portfolio. Já si myslím, že oni budou mít 8-9 vůní, tak nějak, takže vidíte, že já jsem vám jich ukázala 5, takže určitě jich budou mít více. A určitě se o nich pak ještě pobavím i právě s Markétou, majitelkou Doteku Slunce, abychom vám co nejvíc zprostředkovali ten dojem z těch vůní. Ale tyhle dvě, to jsou absolutní pecky na léto, když chcete tu tropickost, když chcete to ovoce, ale chcete se pořád cítit jako dospělý člověk a nechcete prostě mít takové ty childish vůně, které tak nějak možná, nejenom, že jako by vám neslušeli, oni vám, já si myslím, že je úplně jedno, kolik vám je, noste to, co se vám prostě líbí a užívejte si to, ale já si prostě myslím, že tohle je něco, co si jako užijete, že opravdu nosíte parfém, na kterým někdo přemýšlel a který tu kompozici někdo vystavil. Není to prostě jenom pár rádoby letních not dohromady. A pak taková krásná alternativa, kdo nechce, nebo ne alternativa, ale kdo nechce ty tropické vůně, ale pořád chce něco svěžího, letního, ale zároveň takového ženského, zajímavého, co upoutá pozornost, nebo i pro muže, kteří nechcou pořád jenom akvaticko-citrusovou vůni, tak já třeba s radostí doporučuji tyhle dvě super zajímavé noty, takže určitě se na ně podívejte. Nejsem si jistá, jestli budou obě dvě na Doteku, ale některá určitě ano. Le Grand Bleu, tohle, to je prostě super luxusní parfém, který bude nesmírně slušet mužům a samozřejmě ženám, které, jak jsem říkala, vlastně když jsem ji popisovala, které chtějí trošku něco zajímavého v tom létě, chtějí něco silného, chtějí víc než jen čistou citrusovo čistou vůni, takže tady máte krásnou variantu. Já ještě toužím po vůni Soleil Neige, nebo tak nějak. Vlastně taky takhle modrá, a poté toužím nesmírně moc. Je prostě nádherná, je podobné vlastně s podobným DNA jako tahle vůně, ale zase ještě trošku jako posazené dál. Mě možná přijde ještě víc dotažená, ale prostě začala jsem s touhle vůní, ale na tu mám zálusk, tu hrozně chci. Já třeba teda i od nich toužím po vůni Duet Tu, takže ta je taky taková pro mě jako fakt nádherná. A pak oni mají Ivory Temptation, Sensual Dream, to jsou pro mě takové možná už elegantnější vůně, celoroční. Prostě je tam hodně z čeho vybírat. Já si myslím, že nějakých ještě zhruba 5 vůní od The Gate bych chtěla přidat. Pak mají i svoji karavana kolekci, která je taková víc už o Dálném východě, o cestování s tou karavanou, takže tam třeba najdete úplně dokonalou vůni Oud Tonic. Myslím si, že tu bude mít Dotek Slunce. Ona je taky modrá, ale myslím, že má průhledný flakon. Oud Tonic, už jenom jak to slyšíte, tak je tam právě takový ta toniková gin tonic varianta a do toho trošku toho údu, takže to je taky extrémně zajímavá vůně. To je úplně jako pecka, takže na to se podívejte, myslím si, že ta by na Doteku měla být. Ale už jenom z toho, co jsem vám tu ukázala, tak ty vůně můžu říct, že zbožňuju, jsou nádherné a myslím si, že jsou super unikátní, krásné. Mám strašnou radost, že český trh zažije to, že tu bude mít další značku, která prostě přináší něco jiného zajímavého. Ty vůně jsou možná malinko dražší, tuším, že stojí okolo 200 € a
tak samozřejmě už se pohybujeme malinko výš, ale o to víc možná využijete tu slevu. Je to Niky 10 na doteku slunce, platí vám jak na e-shopu, tak bude platit i na prodejně. Když normálně přijdete, řeknete tady tenhle kód, tak budete mít slevu i tam. Dostanete teďka i nějaké dárečky, což je určitě potěšující, takže toho využijte. Co vás bude o téhle značce zajímat, tak mi napište tady do komentářů, nebo mi napište na můj Instagram lifestyle_by Niky, kde vám moc ráda třeba poradím, pomůžu. Určitě vám i dám vědět na Instagramu, kdy bude nějaký livestream s Markétou z doteku slunce, kde se pobavíme o těch vůních, které tam najdete, ale rozhodně si teďka nenechte ujít tu slevu, protože si myslím, že je to moc příjemné kor u vůní této cenové kategorie. Na druhou stranu, ta cenovka si myslím, že je tam oprávněná, jsou to 100 ml flakony, jsou to prostě vůně, které jsou unikátní, které jsou zajímavé, přitom jsou super nositelné. Ono ta unikátnost nemusí znamenat, že je to prostě mokrý asfalt po dešti a nevím s čím. A unikátnost může být i u těch relativně úplně obyčejných not, jako je mango, ananas, citrusy, právě proto, že to někdo zpracuje tak, jak jste to třeba necítili všude kolem. Tohle jsou absolutní bestsellery, prostě kdo máte i podobný vkus jako já, můžete si myslím celkem jako safe blind buy koupit. Stejně tak, kdo máte rádi takové ty citrusy, lehce tropickost, chladivost, nějaké bylinky, tak zase tady tahle kolekce, tyhle dvě vůně úplně super. A je toho tam mnohem víc, takže běžte se určitě podívat. Určitě se nebojte využít ten kód, jenom koho to zajímá, kdo třeba tohle nemá rád, tak já z toho kódu jako nic nemám. Není to affiliate kód, nemám z toho žádné poplatky, nic. Je to prostě jenom kód pro vás, protože jsme se takhle dohodli. Já tu značku dlouhodobě ukazuju na svých sítích, protože ji opravdu mám ráda, opravdu ji doporučuji svým sledujícím a tím, že dotek slunce ji uvedl teď do České republiky, tak jsme se prostě dohodli, že vám to takhle zpříjemníme, abyste neměli jenom ten kód zahraniční, který vlastně já ukazuji většinou na Instagramu, abyste si to mohli koupit normálně tady v Čechách s českým doručením. Normálně se vším okolo toho z pohodlí domova, takže to je vlastně jediný důvod. Není to klasická spolupráce, je to prostě čistě jenom nějaký malý dárek pro vás a já jsem za to hrozně ráda. Zároveň vás poprosím, pokud se vám tohle video líbilo, dejte mi like, dejte mi odběr, hrozně moc mi to pomůže, budu vám za to moc vděčná a budu tím pádem tvořit určitě víc a víc, protože je to i pro mě nějaká zpětná vazba, když vidím, že mi to postupně přibýváte. Mějte se krásně, nebojte se ptát, jsem tu pro vás a těším se, že se zase uvidíme příště u nějakého dalšího videa. Ahoj!